Dobrý den, budeme procvičovat pravopis, přeju nám k tomu hodně zdaru. Budeme používat tenhle pracovní sešit a projedu s vámi stránku 46, kterou máte zadanou na tento týden. Máte tam 5 náročných cvičení. Předpokládá se, že nejdříve uděláte do toho pracovního sešitu. Vzadu tam na konci je kontrola, kterou si můžete udělat i sami, ale pak to prosím taky musíte napsat a poslat na focené. Tohleto cvičení vám v tom pomůže. Jsou tady 2 možnosti. Kdo z vás si troufá, udělejte to jako diktát, čili až vás v půlce videa vyzvu, tak si zastavte a už se vracejte jenom třeba k těm větám, které vám nadiktuju za chvíli na začátku. Kdo z vás byste upřednostnili pomalejší postup a potřebujete si trénovat se mnou, tak vás tím bude provázet moje digitální tuška. Takže teď to bude pro ty super písaře, kteří si troufnou na to jako diktát. Je to 7 vět. Čas rychle plyne. Objevila se tichá lesní mítina. Musíme si zamykat příbytek. Mlynář musí mlít ve mlýně. Lítostivě vzlikal nad rozbitými plyšovými hračkami. Slepíš to lepidlem. V písku byl slepíš. Takže tady je moment pro stopku pro ty z vás, kteří si troufnou na to, že to zvládnou jako diktát. Kdokoliv další chce pracovat postupně se mnou, pojďte, nejdříve se podíváme, co nás za práci čeká. Takže ještě jednou připomenu, že je to ze stránky 46. Nenajdete ty věty tam přímo. Trošku jsem je poměnil, nebo tam, kde bylo sousloví, tak jsem to upravil. První věta. Čas rychle plyne. Teď to jenom takhle přejedeme, ty věty. Objevila se tichá lesní mítina. Musíme si zamykat příbytek. Mlynář musí mlít ve mlýně. Lítostivě vzlikal nad rozbitými plyšovými hračkami. Slepíš to lepidlem. V písku byl slepíš. Tak, tady je zase, vlastně, když to tak vemu, tak je to diktát pro 3 různé úrovně náročnosti. Takže tady si můžeš taky zastavit a jenom si na chviličku viděla nebo viděl ty věty a trošku si tam viděl nebo viděla i budoucí nápovědy, které tam potom budu říkat. Takže kdo dělá jakousi střední náročnost, může si tady zastavit a už se jenom vracet k tomu, co bylo vepředu. No a pokud potřebujete procvičovat, pojďte se mnou, budeme to pomaličku psát a pomaleji říkat. Čas rychle plyne. Plyne, je to se slovem plynout, proto je tam tvrdé i. Objevila se tichá lesní mítina. Mítina je slovo mítit, proto tvrdé i. Běží to docela rychle, ale vy si zastavte, abychom nemuseli dělat 15-minutové, 20-minutové video. Musíme si zamykat příbytek. Tím vás nechci honit. Je to video, takže si kdykoliv zastavte. Mlynář musí mlít ve mlýně. Video vás upozorňuje na ty čárky, tak tohleto přeskakované vám umožní dělat si kontrolu. Lítostivě vzlikal nad rozbitými plyšovými hračkami. Plyšovými, slova plyš. Tady s pomocí koleček se podíváme na koncovky. Hračkami, plyšovými, rozbitými. Není to vaše učivo. Když nebudete vědět, byli bychom ve škole, přihlásíte se, já vám to řeknu
takzvaně zadarmo. A tady to prostě okoukni. Slepíš to lepidlem, jedná se o lepení, proto měkké i. V tomto případě to není vyjmenované slovo. V písku byl slepíš a pozor, zamyslíme se, zjistíme, že je to ta ještěrka a proto si uvědomíme, že to patří mezi vyjmenovaná slova a tím pádem jsme tam udělali tvrdé i. Takže prošli jsme si ty věty. Znovu vás chci, nebo bych vám rád vysvětlil, tam, kde to video běží rychle, tak si ho prostě zastavte. Já jsem zjistil, že je vlastně zbytečné se snažit tady doma nějakým způsobem koumat nad tím, jak kdo rychle píšete, protože to zkrátka není možné. Rychlejší písaři píší ještě rychleji, než diktuju, a pomalejší písař nebo ten, který dělá chyby, tak právě že potřebuje poskytnout čas a pomalost. To k tomu patří, k tomu učení. Ale kdybych tu pomalost poskytoval ve videu, tak to video má hodinu a půl. Nikdo by se na něj nedíval. Proto volím to, že ta videa jsou teď trošku kratší, ale záběry jsou snad zřetelnější. A právě proto, že se jedná o video, tak vy máte nejenom to právo, ale hlavně možnost, kterou využijete. Zastavte si to. Doufám, že jste video použili rozumně, čili kdo ho použil natvrdo jako diktát, takže si ten diktát udělal a pak použil to další jenom jako kontrolu. A snad jste se dozvěděli, že jste pracovali bezchybně. A vy, kdo jste se mnou chtěli pracovat, procvičovat pomalu, tak jste tu možnost měli. Mějte se krásně, ať se nám to daří a co nejdříve se těším. Naschledanou.